Nacházíme se v Černé v Pošumaví na Raclavi. Je zde na prodej pozemek cirka 800 metrů čtverečních. Na pozemku již vidíme opěrnou zeď a základy pro připravovanou stavbu. Tento pozemek na prodej včetně připravené stavby. Můžeme vidět, že základy pro stavbu jsou vyvýšené tak, aby z budoucí stavby bylo velmi dobře viditelné panorama Lipenského jezera. Zde vedlejší stavby. Předpokládaná cena pozemku je 2 miliony 300 tisíc. Cena je k jednání. V případě dalších informací máme pro vás připraven celý projekt, jež je schválen stavebním úřadem. Na stavbu bylo vydáno stavební povolení a další materiály. Z důvodu absence územního plánu v Černé v Pošumaví je toto v případě rychlé stavby dobrým řešením pro klienta, jež chce v brzké době stavět a nechce čekat na nové vytvoření nového územního plánu v Černé v Pošumaví. Jedná se o exkluzivní pozemek v návaznosti na břeh Lipenského jezera. V případě zájmu nás kontaktujte na telefonním čísle 720 101 603 nebo prostřednictvím našich webových stránek www.nemovitostilipno.cz.